Takže děkuji, pane policajte, za to, že mě vezete k mému autu. Ano, má to zač. Děkuju. Takže přemýšlím, co budu dělat, až budu ve svém autíčku. Asi pojedu někam, nevím ještě kam. Takže pojedeme tady. Policajta nikde nevidím, neslyším. Tak tady. Potichučku. Musíme takhle potichu. Tady si hezky koupíme pitíčko a půjdeme dále. Půjdeme dále. Pojedem. Tak. Já bych rád si tady něco koupil v tool shopu. Takže takhle hezky zaparkujeme. Takže co si tady můžeme koupit? Koupíme se flashlightku. Takhle. A teď vím, kam pojedeme. Teď pojedeme na dálnicu. Takhle hezky na dálnici, takhle. Tady přidáme na tu 100 teda. No, tak pojedeme takhle 130, no, takhle pojedeme 100 hezky. A já jsem dostal smyk. Nevadí, tak pojedeme dále. Tak a pojedeme semhle. Takže tak. A jdeme na to. Tak, hezky. To bude penízeček. To bude penízeček. To bude peněz, to bude peněz. Jenomže ten policajt jde úplně někde pryč, on mě nikdy nemá šanci chytit. Tak. Jdeme. Ne, on jde po mně. Rychle utíkáme. Rychle pryč. Au, já jsem zakop. Au. Takže dobrý den. Jo, pane. Krvácí mi koleno, to mě nenecháte přece vykrvácet.
A to mi je jedno. Pane, to vám nemůže být jedno. Vy máte chránit a pomáhat. A to mi je jedno úplně. Ne mě nechat vykrvácet. Tak soudu. Pane, proč já nechci nikam? Já nic neproved. Ne? Já jsem nic neproved. Já jsem jenom přijel autíčku a koupil jsem si klenoty. No. Jako koupit, to bych moc nechytal. A pane, vždyť já jsem si jenom koupil klenoty. Já za nic nemůžu, já jsem nic neproved. Pane policajta, ne, prosím. Já nechci do vězení zase. Prosím. Počkej. Ticho bude, počkej. Ticho bude. Takže... Další pokuta? Nebo Pane- vězení? Pokuta. Prosím, Takže pokuta. počkat. Takže... Kolik ty to je tady. Takže... Pane, tady nevím, jestli utečete, počkejte, já si vás tady to jenom propustím a potom vás zase zatknu. Kurně, nevím, kam máte jít. Vy utečete, a to vím. Já neuteču, pane. Já vás dám. Tak mě propuste, pane, ať vám můžu zaplatit už tu pokutu. Pane, tak dívejte, že neuteču, dívejte. Vy podmazáku. Nemáte náhodou bolavý kolínko? Jo, já se zase zakop. Tady máte tu pokutu, tady máte, pane, počkejte. Tady máte tu pokutu. Pane, já jsem vám dal pokutu, tak co mě berete? Tak musím vás zvrátit tam, kam patříte, ne? A nemusíte, pane. To je v pohodě. Klidně mě tady nechejte. To je úplně v pohodě. Pane, nemusíte mě tam odvést. Takže naposledy toto, jinak jdete už do celý. Dobře. Dobře, pane. Už to mě plesknu vás. Ne, dobré. Naschledanou. Nebudu nic Tam. dělat, přísahám. Běž. Dobrý. Hodíš to. Naschledanou, pane policajte, naschledanou.